dnes máme 5.4. Jsme ve vestibulu kina, kde se koná vernisáž výstavy Western ve filmovém plakátu sběratele Lukáše Werfla, který zde připravil 42 exemplářů filmových plakátů z tohoto období. Já vás tady srdečně vítám v kině v Blansku. Jsem moc rád, že se podařilo zrealizovat výstavu zde ve vestibulu. Pane Werfle, řekněte mi, jak k tomu došlo, že jste se dal na sbírání filmových plakátů z Československa let 60. až 80. minulého století? Zárodek celé sbírky jsou plakáty, které já jsem zdědil nebo podědil po mým otci, který pracoval v kině v Novém Bydžově a kde pomáhal na brigádě ve svých studentských letech. Když nashromáždil zhruba 670 plakátů, tak mi je přenechal. A já jsem bohužel zjistil asi až po 20 letech, jakou mají hodnotu uměleckou. A pak mě to popadlo a začal jsem svoji sbírku rozšiřovat na 3000 filmů zhruba v 10 000 exemplářích momentálně filmových plakátů. Kolik za sebou máte výstav? Věnuji se sbírání 10 let a tady ta výstava letos u vás v Blansku je má 14. Jedná se o jednu z mých prvních tematických výstav žánrovou. Je to na téma western, kde vidíte plakáty od 60. let až do konce 80. let. Poslední plakáty tady z roku 1987, první plakáty tady z roku 1963. Dodám, že ta výstava zde bude instalována až do konce června tohoto roku a návštěvníci mohou vidět v návštěvních hodinách kina. A vás poprosím ještě o jednu drobnou informaci, jestli zde máte v rámci té výstavy vystaven nějaký opravdu unikát. Unikát je tady asi filmový plakát z roku 63 k filmu Velká země od pana Balcara. Pak jsou tady zajímavosti filmových plakátů k filmu Limonádový Joe, kde je tady plakát z roku 1964 a jeho další verze k tomu samému filmu z roku 1984. A vlastně s 20letým odstupem jsou tady plakáty k filmu Tenkrát na západě. První je z roku 1967 od pana Vajceho a druhý je z roku 1987 od pana Zdenka Zíglera.